kde působí mimo jiné česká reprezentantka Lenka Serdar a taky šest norských hráček. Tomas Petersen tedy sází na ženy, které velmi dobře zná z klubového prostředí. Norky úspěšné na úvodním hazování. Sledujeme 14. vzájemný zápas mezi těmito dvěma týmy z Meziboří, což je město nad Litvínovem, zařízlé už v Krušných horách. Takže její rodina to sem má kousek, aby povzbudila Kristýnu Pátkou. Teď první gólová šance, do které se Češky dostaly. To sledujeme další symptom ženského hokeje. To znamená mnohem řidší přerušení než v mužském. A první český gól, tohle byl úspěšný výpad. Alena Mills. Takové přerušení jsme si přáli. Čas 10:59 a česká kapitánka zařizuje první gól proti Norsku. Alena potvrzuje svoji formu a vlastně i slova trenéra Paciny, co říkal před zápasem. Neuvěřitelně na sobě zapracovala před tady tou sezónou. A teď to prodává na ledě, už vlastně na mistrovství byla top leader tým útočníků v produktivitě. Ve správný čas na správném místě. Počátku. Samantha Kolovratová se narodila v Praze, ale od roku 2014 žije se svou rodinou ve Spojených státech amerických. Teď zaváhání na modré čáře. A tady vidíme Emilii Krysovou a výborně Klára Peslarová. V přední straně. Vyralová v tvrdém souboji. Borsetová. A teď nebezpečná situace před Klárou Peslarovou. Norsko vyrovnává na 1-1. Čas 16:16. Druhý střelecký pokus Norek. A hned končí v brance ve velmi nepřehledné situaci. Zřejmě nějaká dorážka, tam se válely 3-4 holky na sobě pro golmanku. Podle mě ani nevěděla, kde je puk. A jsme na začátku zápasu, začínáme od začátku. Ingrid Morsetová nahazovala. A spíš vlastní gol. Sama si to tam. Ano. Aneta Tejralová se snažila nahrnout puk pod beton brankářky Peslarové. Podívejte se teď. Ale klepla ho možná on už brusle nebo o hranu betonu. O beton asi a do branky. Křížná přihrávka. Vybauerová. A rázem Česko na sebe vedení. Obrankyně Daniela Fejšová. Která se teď vydala dopředu a po narážečce od Neubauerové zacílila přesně k tyčce. Já myslím, že už od naší modré čáry bylo vidět, že má jediný cíl a to je dát gól. Vidíme v opakovaném záběru. Ale... její cíl byl jasný. Obránkyně Moodu, tedy švédského klubu, takhle podpořila útok. Ona v podstatě tu šanci založila z naší obrany třetiny. Neubauerová. Mlinková. S dostatkem prostoru na levé straně. Tejralová. Její okružní jízda kolem norské branky. Parádní přihrávka do golové pozice. Celé to teď odvedla Aneta Tejralová. Ale vidíme Tomáše Pacinu, jak neustále předává své postřehy. Tady perfektní akce Anety Tejralové a šance Mrázové. Já bych vyzvedla i práci hráček před bránou. Obránkyně Horálková. Vytloukla pouze blok, který tam vytvořila Milie Sirumová. A znovu Dominika Lásková. Podívejte se na její průlet do útočného pásma. Nádherná akce Láskové. A v poslední chvíli to překazila Nystrémová na aktivnější česká obránkyně, ale vidíme tam třeba i Danielu Pejševu, která se taky pokouší o střelbu. Tady zase Lásková uplatnila své dovednosti. Krásně naznačila, jak v tom středním pásmu pohyb doleva, vlastně potom udělala pohyb doprava, tím se uvolnila, otevřelo se jí tam celý hřiště. No, opravdu Nystrémová ji podrazila pásmu, konkrétně Pátková. Signalizované vyloučení na norské straně. Česko už v šesti hráčkách. Všechny nastěhované v útočném pásmu. A gól 1. Využit.
čas 42:21. A velká radost Anety, já myslím, že si ji ulevilo, že za prvý, že dala gól právě tady v Komutově, a za druhá, že se vrátila do výběru trenéra Paciny. Ona vlastně s týmem v Calgary nebyla, takže velký návrat a ještě se jí podařilo teď ten skórovat a myslím si, že důležitý gól, uklidňující. A skvělá kombinace v šesti hráčkách. Od začátku, od té doby, co se puk dostal do útočné třetiny. Na druhé straně proti akce, když se tam tlačila zprava Hansenová, Haugová. Tendenesová. A tady úplně volná Madeleine Hansenová, Haugová a Norky zase zkracují rozdíl na 2-3. Čas 43:55. Přiznám se, že já jsem teď koukala, co měla Aneta Lédlová problém s bruslema, že tam upadla, takže jsem nekoukala na situaci. Škoda, že jsme tak brzy. Krásně postavená hráčka dostala nahrávku v podstatě do prázdné brány potom. Krásně to umístila v první. Naopak Samantha Kolovratová a Daniela Pejšová se nechali obě stáhnout do jednoho místa. Ale gól. Podle této signalizace rozhodnutí na ledě gól neplatí. Viděli jsme tam teď ten signál. Ačkoliv Norky se radovali, je otázka z jakého důvodu. Prohlíží se záznam hry. Aha, a? On nebyl právě. Protože to gól nebyl. Teď to vidíme. Tak teď se celý stadion, včetně nás, nechal zmást. Podle dostupných záběrů to gól nebyl. A tak to viděli rozhodčí. Takže za prvé perfektní oko, hlavní rozhodčí na ledě, protože ta okamžitě rozpažila, že to gól není. Znovu Fischerová. A těžký puk, který nespracovala Sirumová. 7 sekund, to už Norsko nezvládne. Výborný kus práce teď odvedla Natália Minková. Velmi aktivní mise Peking 2022. První krok splněn. Češky přemohly Norsko 3-1.